Testujeme barvičky. Model AKSky Pop Orange je jednou z nejlepších lyží od švýcarského výrobce AK. Ptali, že je absolutní univerzálka. Ráno na tvrdém kopci díky torzní tuhosti se do té lyže můžete bez problémů opřít a spolehnout se na to, že vám neuteče pod nohama na tvrdém nebo ledovém podkladu. Odpoledne díky tomu, že je malinko rozšířená pod botou, má 73 mm, tak vám velmi pomůže v rozbitém terénu nebo v měkčím sněhu. Ta lyže se chová velmi stabilně, ale přesto, když do ní šlápnete, je velmi živá, mrštná, má jiskru. Ta lyže opravdu si dokáže poradit s jakýmkoliv terénem a s jakýmkoliv typem oblouku. Takže ať už je to krátký oblouk, ve kterém je velmi dynamická, a v těch delších obloucích nebo středních obloucích je velmi stabilní, takže opravdu doporučuji na celodenní lyžování všem typům lyžařů. We'll be right back.